Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 24. června 2020 a my naše putování začneme na Parlamentních listech a zároveň u nás v České republice. Dnes vyšel článek s titulkem Chceme čisté ovzduší? Musíme bojovat s ekology, překvapil agrárník Jan Dejsek. Potravinová soběstačnost a suverénní stát. Realistický pohled na fungování životního prostředí nám představil člen představenstva České agrární komory Zdeněk Jan Dejsek. Je nám předkládána iluze o nejkrásnější modré planetě ve vesmíru, která je naším domovem. Je naším domovem, ale také krutým hostitelem. Člověk, aby přežil, se musí stát ještě krutějším predátorem a musel se naučit využívat celé spektrum fauny a flóry, říká. V souvislosti s ochranou životního prostředí se v poslední době mluví především o nedostatku vody a oteplování klimatu země. Velmi blízko se to týká i vás, zemědělců. Jak se s tím lze vypořádat? Vaše práce při produkci potravin jde často proti ochraně životního prostředí. Je pravdou, že máme problém s vodou. Jde zejména o nevyváženost srážek a s tímto jevem se setkáváme zejména v posledních letech. Není však pravdou, že zemědělství jde proti ochraně životního prostředí. Právě vyvážená rostlinná a živočišná výroba je důležitou podmínkou při zadržování vody v půdě. Po planetě je náš pohyb téměř neomezený, ale nad planetou několik málo kilometrů je složení vzduchu takové, ve kterém nejsme schopni přežít. Žít můžeme jen tam, kde jsou základní faktory existence lidstva, a to je voda, vzduch a půda, na níž produkujeme pro náš život nezbytné potraviny. Bez vody můžeme žít několik dnů, bez vzduchu jen minuty. Půda rozhoduje o tom, zda dokážeme nasytit obyvatelstvo naší země. Pokud chceme jako lidstvo na planetě přežít, musíme se starat o vodu a vzduch, abychom dokázali vyrobit dostatek potravin. Člověk, vzduch, voda a půda musí být vždy na prvním místě. Uvedené atributy existence lidstva jsou základní filozofií při zachovávání životního prostředí. Nad člověk nelze nic nadřazovat, ten musí chránit vzduch, vodu a půdu. Země má vody na více než 2/3 své plochy, ale sladké vody jsou cirka 3% a pitné necelé procento. Pitnou vodu máme, ale nechápeme, že její hodnota je vyšší než plynu, ropy či jiného nerostného bohatství. Česká republika je střechou Evropy a voda odtéká z Labe, Odry a Moravy, přítoky však nejsou žádné. S růstem populace a hlavně s rostoucími nároky lidí roste i zvýšená potřeba na množství sladké vody. Jak se díváte na aktuální snahy politiků zachytit různými stavbami přehrad a rybníků vodu v krajině? Předchozí generace přemýšlely více než my v současné době. Vybudovali u nás ohromné dílo, kterým je Vltavská kaskáda. Sucho, které nás postihlo v roce 2018, by z Vltavy v Praze vytvořilo stoku leklých ryb a řeka by téměř zmizela, pokud by Vltavská kaskáda neexistovala. Kronikáři píší o suchých letech 1538, 1674 či 1904 velmi jednoznačně. Vltava se v těchto letech dala na řadě míst přejít po kamenech suchou vodou. Tedy suchou nohou, pardon. Pokud by Vltavská kaskáda nebyla dnes, máme zde ekologickou katastrofu, obrovské hygienické problémy a hlavně energetický kolaps v Čechách.
Temelín by byl bez chladící vody a muselo by dojít k omezení potravinářských či průmyslových podniků. Důsledky takové stavby na životní prostředí jsou pozitivní, stejně jako na Slovensku Gabčíkovo, prokazatelně obohatilo život, a to jak faunu, tak flóru. Uvedené skutečnosti by nás měly vést k tomu, abychom nenechali vodu u nás spadlou odtékat mimo naše území. To, co může v budoucnu zajistit pro další generace dostatečné množství vody na našem území, je projekt Dunaj Odra Labe. Blokovat tento projekt z důvodů financování a hledat důvody v návratnosti jen v dopravním využití projektu je velký omyl. Jednoznačnou prioritou je voda, doprava je pouze dílčí ekologický či ekonomický přínos. V ochraně životního prostředí se za poslední dvě desetiletí přesto udělalo hodně pozitivního, říká redaktor. Souhlasíte? Ptá se. Faktem je, že se podařilo razantně vylepšit ovzduší. Byli jsme velmi nároční na průmyslové podniky, to bylo správné a je třeba v tom pokračovat. Rezignovali jsme ale často při snaze o čistější ovzduší paradoxně na boj s ekologickými organizacemi. Máme všichni desítky informací o plánových obchvatech měst či dálničních sítí, které blokují ekologické organizace tím, že upřednostňují ochranu sisla nebo jiných hlodavců před člověkem. Lidé pak ve městech dýchají znečištěný vzduch tranzitní dopravou. Je to smutné, že Ministerstvo životního prostředí nedělá v těchto věcech nic. Na základě svých kompetencí by mělo být také důsledné k ekologickým organizacím a uplatňovat vůči nim sankce jako u průmyslových podniků. Nedělá to asi proto, že nemá oporu ve vlastním zákonu. Zákon číslo 17/1992 sbírky o životním prostředí ve znění pozdějších předpisů uvádí v paragrafu 2 životní prostředí. Životním prostředím je vše, co vytváří přirozené podmínky existence organismů, včetně člověka, a je předpokladem jejich dalšího vývoje. Jeho složkami jsou zejména na ovzduší, voda, horniny, půda, organismy, ekosystémy a energie. To znamená, že člověk je na úrovni bakterií, virů a podobně. Mají tedy stejná práva jako člověk. Z toho plyne, že ekoteroristé žádní teroristé nejsou a pouze dodržují zákon a žádají jeho vymahatelnost. Podle tohoto zákona o životním prostředí se vlastně každý člověk v naší zemi stává teroristou, porušujícím tento zákon už jen tím, že dýchá a usmrcuje viry svým imunitním systémem. Tento zákon asi nikdo nečetl a jím se naštěstí nikdo neřídí. Tato skutečnost je ale nepřijatelná z pohledu rozhodování při řízení České republiky. Je to velmi úsměvné z pohledu ministra životního prostředí. Ten zákon buď vůbec nečetl, nebo u toho vůbec nepřemýšlel. V závorce to je asi trvalé, jako u 500letého sucha v letošním roce. Zákon je velmi špatný, nedává smysl a je dobré si ho přečíst. Zkrátka je to paskvil. Jakou změnu navrhujete? Krátký zákon o životním prostředí by měl jednoznačně uvádět, že nic nelze nadřazovat nad vzduch, vodu, půdu a člověka, měl by mít nastavené srozumitelné priority. Ministerstvo životního prostředí by se mělo jednoznačně postavit na stranu člověka, vody, vzduchu a půdy. Nemůžeme se nechat vydírat aktivisty a zároveň se postavit proti názorům, kdy vše se povyšuje nad člověka. Veškerá rozhodnutí kolem životního prostředí musí hledat odpověď na otázku. Prospěje to ochraně vzduchu, vody, půdy a zároveň člověku?
Nic nemůže mít větší priority. Voda, vzduch, půda a člověk musí být vždy na prvním místě. To je základ filozofie při udržování životního prostředí. Proč pak asi byl takový paskvil vytvořen? No právě proto, aby umožňoval ty věci, které se dějí a děli, ten ekologický takzvaný aktivismus. Je to stejně absurdní jako následující událost, nebo jak tomu říct. Velení EU je moc bílé. Nové myšlenky z Bruselu. Lidé, čtěte. Také parlamentní listy to píší. Moc bílých eurokomisařů, moc bílých europoslanců, rasismus a policejní násilí. Stěžují si dvě europoslankyně afrického původu a chtějí to změnit. Na stránkách deníku EU Observer volají po nové legislativě, která má zohledňovat i rasový lomeno etnický původ. Prý se s rasismem osobně setkali u ostrahy Europarlamentu. Apelovali na předsedkyni Evropské komise Ursulu von der Leyenovou, která jejich slova zřejmě vyslyšela a chystá mezi eurokomisaři debatu o rasismu. Ale to není všechno, co europoslankyně z frakce, do které patří i Piráti, požadují. A teď je tady vyfocena taková jedna, no, chtěla jsem říct černá baba, ale já tedy nevím, snad za to nebudu stíhaná. Je to černuška, kdyby to byla běluška, mohu říct bílá baba, jestli tedy si to mohu dovolit i v případě baby černé, to si jistá nejsem, ale risknu to. A kdyby ta baba byla bílá, tak ještě k tomu řeknu nic moc, stačí se podívat na ten zjev a vše je jasné. Ale vzhledem k tomu, že ta baba je černá, tak zase nevím, jestli tím někoho nepobouřím. Rozhodně bych ale neměla opomenout přečíst jméno. Jedná se o europoslankyni Pieretu Herzberger Fofanovou za Zelené, přátelé. Tak můžete si to najít na parlamentních listech a podívat se a my už se vrátíme k textu. Zítra uplyne měsíc od úmrtí Afroameričana George Floyda, které rozpoutalo vlnu nepokojů v USA a také nával politických požadavků, které mají vést k vymýcení rasismu, konci policejního násilí či k sociální spravedlnosti. Protesty se přelily i do Evropy. Demonstrace se odehrály dokonce i v Praze a v Brně. A už se našly političky, které chtějí, aby se tématem rasismu zabývala Evropská unie. Tvrdí, že v uvozovkách vražda George Floyda odhalila rasismus, nerovnost a nestabilitu v uvozovkách v naší společnosti a že následné protesty jen podtrhují důležitost skutečné změny politiky. Pod článkem tohoto znění je podepsaná jednak Alice Bach Kůhková, ne Kůhn, asi Kůnková teda. Alice Bach Kůnková, tak asi to je správně. Švédská europoslankyně a místopředsedkyně Evropských zelených a také nám již známá Pieretta Herzberger Fofanová, německá europoslankyně ze stejné frakce. Dodejme, že otec Kůnkové pochází z Gambie a Herzberger Fofanová se narodila v Mali. Europoslankyně tvrdí, že je čas na změnu a na skutečný boj se v uvozovkách systematickým rasismem. Rasismus je něco, s čím jsme se setkali osobně a Evropská unie není výjimkou. Když jsme šli do Evropského parlamentu, zastavila nás hned několikrát ostraha a ptali se, co tam pohledáváme. Nikdo z našich bílých kolegů se s něčím takovým nesvěřil. Uvedli. Dále jsou v Evropě podle europoslankyň, té Fofanové a Kůnkové, tak podle nich
jsou v Evropě běžné útoky na v uvozovkách nebílé s rasistickým pozadím, stejně jako policejní násilí a institucionalizovaný rasismus. Agentura Evropské unie pro základní práva prý zjistila, že jeden ze tří lidí s africkým pozadím zažil ve svém životě rasistickou diskriminaci. Jen 15 z 27 států EU má určené plány a strategie pro potírání rasismu a diskriminace a Evropská unie stále nemá rámec strategie pro boj s rasismem. Stěžují si zelené europoslankyně, a dodávají, tedy zelené nejsou, oni jsou vlastně černé, protože to ta Fofanová a Kůnková, tak ty, protože jsou za zelené, tak tyto zelené poslankyně si stěžují, že došlo k nárůstu pravicového extrémismu a s ním spojených útoků. Poslankyně EP považují za ostudné, že v evropských institucích je tak malá v uvozovkách etnická rozmanitost. Máme být odrazem lidí, které reprezentujeme nejen v Evropském parlamentu, ale i v institucích a v tom jsme selhali, tvrdí. Měli by zajet ještě také za Eskimáky. Tam nejspíš taky černoši nebudou, tak tam by si mohli stěžovat možná ještě víc než tady. Stěžují si, že jen 3% europoslanců jsou takzvané POC, P, malé O, C, neboli People of Color, tedy nikoli bílí lidé, barevní. A ani jeden eurokomisař či eurokomisařka není a ani nebyl nebo nebyla v uvozovkách barevná. Doplňme, že v článku autorky uvedly, že lidí s africkým pozadím je v Evropě 15 milionů. EU má dohromady přibližně 446 milionů obyvatel, neboli 3% v uvozovkách barevných europoslanců tomuto číslu reprezentačně odpovídají. Nicméně naší redakci není přesně známo, které menšiny autorky započítávají do People of Color. Tato čísla považují autorky za výsledek institucionalizovaného rasismu a diskriminace. Strategie Evropské komise pro rozmanitost a inkluzi se musí předělat, aby zohledňovala rasový lomeno etnický původ a musí platit pro všechny instituce, tvrdí Kůnková s Herzberger Fofanovou. Kritizují také, že EU nemá zákony o diskriminaci mimo zaměstnání a direktiva o rovném přístupu prý v radě trčí od roku 2008. Herzberger Fofanová prý sehnala 121 podpisů od kolegů ze 4 politických frakcí, kterými volají potom, aby Evropská komise uznala existenci systematického rasismu a policejního násilí v Evropské unii a aby ho odsoudila. Kůnková hodlá řešit problém rasismu s Němci, kteří od června budou předsedat Radě Evropské unie a chce co nejdříve prosadit antidiskriminační legislativu. A také chce od EU, aby jasně podpořila protesty proti prezidentovi a rasismu v USA. Tak, Kůnková má kuráž. To není vše, co autorky požadují. Dále by chtěli, aby ze strany Europolu a agentury Evropské unie pro základní práva začal výzkum, jak jsou na tom v členských státech s policejním násilím. Nazbíraná data musí být rozdělená podle rasového lomeno etnického původu, abychom mohli zjistit skutečný rozsah problému a vyvinout lepší postup, tvrdí. Dodejme,
že některé státy EU samostatné statistiky podle původu lomeno rasy nedělají, ať už proto, že tento postup pokládají za rasistický, nebo k němu nemají důvod. No tak když k němu nemají důvod, tak by ho rozhodně dělat měli, protože kde to jsme, když nedělají průzkum, když k němu nemají důvod. Na závěr autorky říkají, že bílí a převážně muští lídři evropských států musí použít svého privilegia, aby se boj proti rasismu a z něj vyplývající socioekonomické nerovnosti staly prioritou. Stejně tak, pokud Ursula von der Leyenová myslí vážně své tvrzení, že chce Evropu, kde se na nikoho nebude zapomínat, tak potřebujeme evropskou legislativu, abychom si poradili s těmito problémy, zvláště když je koronavirová krize prohloubila. Páni, jak to mohla prohloubit koronavirová krize? Přátelé, to mě nic nenapadá, jak mohla koronavirová krize prohloubit rasismus v Evropě. Obracejí se autorky na předsedkyni a zakončují svůj apel slovy Martina Luthera Kinga, že povstání je jazykem nevyslyšených. Je na čase, abychom naslouchali, shledávají. Jejich slova zřejmě padla na úrodnou půdu, protože právě dnes Ursula von der Leyenová sdílela svá slova z Europarlamentu. Co můžeme udělat, aby naše instituce lépe odrážely rozmanitost našich společností v Evropě? To není otázka jedné politiky, jedné osoby nebo jednoho komisaře. Proto jsem tady jako předsedkyně Evropské komise. Chci dostat odpověď na tyto otázky. V komisi povedeme na toto téma debatu a rozhlédněme se i tady, v Europarlamentu. Rozmanitost našich společností není reprezentována a uznávám, že mezi eurokomisaři to není lepší. Jen aby nenahradila pro boha Jourovou nějakým černouškem. A proto říkám, musíme si promluvit o rasismu a musíme konat. Na závěr doplňme, že do frakce Evropských zelených patří z českých stran Pirátská strana. No, to se Piráti nacházejí opravdu v té nejlepší společnosti. Myslím, že s Fofanovou a Kůnovou se jim bude jednat jedna báseň. Tak, vážení přátelé, já se omlouvám, ale chvílemi jsem se nemohla ubránit smíchu, protože je to skutečně směšné, ale možná, že je to naopak pozitivní zpráva, protože toto už nemůže nikdo myslet vážně. Já se domnívám, že je to de facto už řízený rozpad Evropské unie, minimálně alespoň na ty dvě části, na tu starou Evropu a novou Evropu, nebo alespoň, že to povede k oddělení V4, stejně tak jako ty útoky na Andreje Babiše, si myslím, že v tom případě vítr fouká už z této strany, tak držme palce všem aktivitám, které povedou k rozpadu EU. A teď další zpráva, jejíž absurdnost je prostě bezbřehá, naprosto nepochopitelná. Také z dnešních parlamentních listů. Revoluce zažehnána, Německo. Merklová sílí, Macron ale nebude rád. Ani Piráti. Podpora Angely Merklové mezi Němci opět roste. Před koronavirem se zdálo, že její politická hvězda pomalu zapadá, ale čínský virus, který zachvátil takřka celý svět, situaci změnil. Zeleným se sen o jejich vlastním kancléři vzdaluje.
Před pandemií koronaviru se zdálo, že je německá kancléřka poněkud unavená a především, že jsou voliči už poněkud unaveni z ní. Nejmocnější dáma evropské politické scény je přece jen německou kancléřkou už od roku 2005. Podpora CDU/CSU Angely Merkelové před pandemií koronaviru stagnovala, zatímco zelení se svým plánem na zezelenání evropské ekonomiky v rámci boje s globálním oteplováním byly na vzestupu. Agentura Bloomberg v této souvislosti připomněla, že se dokonce spekulovalo, zda zelení poprvé v historii po volbách v roce 2021 obsadí post kancléře. O kontakty s německými zelenými stál i francouzský prezident Emmanuel Macron, který podle serveru Die Welt hledá na německé politické scéně podporu pro svůj plán odpoutat EU od vojenské pomoci USA. Na tradiční bezpečnostní konferenci v Mnichově se Macron chtěl setkat s oběma předsedy německých zelených, Robertem Habeckem a Annalenou Baerbockovou. K rozhovoru nakonec skutečně došlo. Pandemie koronaviru však změnila situaci. Podle agentury Bloomberg německé průzkumy veřejného mínění ukazují, že Němci se v časech krize vracejí ke svým jistotám. Jednou z těchto jistot je pro ně i Angela Merkelová. Její podpora opět roste, zatímco zeleným se sen o kancléřském křesle vzdaluje. To není dobrá zpráva ani pro české Piráty, kteří na evropské půdě se zelenými spolupracují. Stále platí, že zelení ve volbách 2021 budou moci potenciálně vstoupit do koalice s CDU/CSU Merkelové a utvořit většinovou vládu. Ale budou v této vládě menším partnerem, který neprosadí zdaleka všechny své plány. Tak to, že si zelení nedokáží prosadit tolik, kolik by chtěli, to je samozřejmě zpráva dobrá, nicméně jak může Angela Merkelová opět být mezi Němci oblíbená, to skutečně mi nejde na rozum a myslím si, že nejsem sama a kdo ví, co je to samozřejmě za průzkumy. Teď se podíváme do Polska. Polský prezident: LGBT jsou horší než bolševici. Tento týden jdou sousedé k volbám. Duda s Trumpem za zády. Hlavní město vede kavárna, ostatně jako všude. Politická hra vabank, obrana rodiny jako základní téma. Vladimír Kudryavcev komentuje vyhrocenou situaci vrcholícího předvolebního boje o křeslo polského prezidenta, v němž probíhá zároveň boj za tradiční hodnoty a rodinu. Článek vyšel včera na Protiproudu. Prezidentské volby v Polsku jsou naplánovány na 28. června a současný prezident Andrzej Duda chce být znovu zvolen do druhého funkčního období jako kandidát vládnoucí strany Právo a spravedlnost. Průzkumy veřejného mínění však ukazují, že Duda sice s jistotou postoupí do druhého kola, ale tam může prohrát. Mezi voliči je mnoho těch, kteří se dosud nerozhodli ve výběru svého kandidáta. Pokud by ve vládnoucích kruzích neměli žádné obavy z výsledku voleb, neusilovali by o jejich spěšné uskutečnění navzdory epidemii koronaviru a vůdce PiS Jaroslav Kaczyński by se nesnažil vyděsit Poláky tím, že v případě porážky Dudy bude země čelit těžké politické, sociální a morální krizi. Podtitulek: S odkrytými kartami. Pro současného polského prezidenta vznikla situace, kdy je čas vyložit karty na stůl a jedním z trumfů je jeho postoj k rodině.
Polsku je to nyní navíc také akutní politický problém. Polská společnost dosud nezapomněla na tradice katolicismu, je dostatečně konzervativní a staví se s rezervou, ne-li rovnou s odporem, k tomu, co se děje v Evropě, kde v uvozovkách ochrana práv sexuálních menšin, v závorce deviantů, začíná nabývat šílených forem. Lídři práva a spravedlnosti opakovaně prokázali, že jejich politika je politikou zachování tradiční rodiny a podpory porodnosti. V loňském roce například polská vláda rozhodla o měsíční výplatě 500 zlotých, což je asi 3000 korun, na každé dítě. Leč jedna věc je podpora porodnosti bez kritiky LGBT propagandy a něco docela jiného otevřený politický útok na apologety zvrácenosti. Takový útok je pro současnou Evropu výzvou, protože jednopohlavní v uvozovkách manželství politiků a jejich demonstrativní účast na gay parádách se staly výrazem v uvozovkách civilizovanosti. A Duda to vzal od podlahy, když prohlásil, že manželství je nedotknutelným svazkem muže a ženy a že propaganda v uvozovkách práv LGBT je ničivější ideologie než bolševismus. Tady zase pan Duda neví, co je to ve skutečnosti bolševismus, anebo to ani vědět nechce, přece jenom jedná se o Polsko, tak to nebudu dál komentovat. Všichni, kdo posloucháte častěji, tak víte, co mám na mysli. A pokračujeme. Polský prezident tak okamžitě dostal svou zemi nakonec seznamu členských států Evropské unie, seřazených podle indexu práv LGBT. Reakce liberálních médií na sebe nedala dlouho čekat a Duda na ni odpověděl, že jeho slova byla vytržena z kontextu za účelem špinavého politického boje. Podle jeho slov v zásadě horuje za rozmanitost a rovnost, ale vnucovat většině pod falešnou záminkou tolerance názor menšiny není normální. Čímž pouze přilil olej do ohně. Je v skutku zajímavé, odkud polský prezident vzal takovou odvahu. No já vám to řeknu, vážení přátelé, od globálního prediktora, protože globalisté, globální zákulisí podporuje a chce, aby V4 se oddělila z Evropské unie, takže to je úplně jasné. Každý dělá nějakou svou část. Pan Babiš brojí proti něčemu, pan Orbán také, pan Duda také, akorát Slováci, ti teď jsou v tom, co si zvolili, skutečně dost zamotaní. Ale vláda toho podivného tvora Matoviče nemůže, si myslím, trvat příliš dlouho, protože to je pro Slovensko skutečná katastrofa. Pokračujeme v článku, podtitulek Nebezpečí zleva. Na druhé straně jeden z hlavních Dudových odpůrců, liberální primátor Varšavy Rafał Trzaskowski za občanskou platformu nasliboval komunitě LGBT tolik, v závorce, například zvrácenou sexuální výchovu dětí ve školách, že je nutné zaujmout radikálně opačné stanovisko. Neriskuje však polský prezident příliš vzhledem k tomu, že Evropská unie vyplácí Polákům miliardy finanční pomoci a nyní se zrovna probírá nový dlouhodobý rozpočet Evropské unie? Zdá se však, že PiS je silná ve svém přesvědčení, že Brusel nemůže v uvozovkách potrestat Polsko, protože Evropská unie je jako centrum moci oslabená. Polské vládnoucí kruhy spojené s Kaczyńského stranou již dlouho zřetelně ukazují, že se v zahraniční politice neorientují na Evropu, ale na USA. Potvrzuje to vojenská spolupráce Poláků s Amerikou a nákup, na rozdíl od Německa, amerického skapalnělého plynu, který je podstatně dražší než ruský z plynovodu a mnoho dalšího. Podtitulek
Polsko především. Andřej Duda jedná podle jednoduchého pravidla. Dělej jako USA, dělej jako Donald Trump. Podle příkladu America First se řídí zásadou Polsko především a neohlíží se přitom na Evropu s její v uvozovkách tolerancí, kterou Trump a mnozí z jeho okruhu nezdílejí. Například americký viceprezident Michael Pence je konzervativní evangelikál, který nemá rád homosexuály a věří, že homosexualita je neslučitelná s vojenskou službou. Americký generální prokurátor William Barr nedávno prohlásil, že náboženství je v Americe pod tlakem, že probíhá jeho organizovaná likvidace, že nepřátelé religiozity z řad progresivistů mobilizují média, popkulturu, zábavní průmysl a vzdělávací instituce, aby podkopávali tradiční náboženské cítění Američanů a na něm založené hodnoty. A Duda si vzal Trumpa za příklad, ale zároveň si nechává otevřená zadní vrátka, když všechny ujišťuje, že věří na toleranci. Věřím na toleranci ke všem názorům, takže prosím, přestaňte šířit falešné zprávy, napsal polský prezident na svém Twitteru v reakci na kritiku jeho slov o v uvozovkách neobolševické ideologii LGBT. Diskuze o tom, co znamená rodina, co znamená člověk, se stala v Polsku základem politické konjunktury. Díky tomu takovéto diskuze ztrácejí na zajímavosti tím, že současný polský prezident vyjádřil svou víru v toleranci. V závorce, v medicíně toto slovo znamená přivyknutí organismu drogám a jedům, uznal, že lidé z LGBT mají vliv nejen na politický boj ve své zemi, ale do značné míry určují také hlavní směry tohoto boje. Tak to nevím, vážení přátelé, s tímto závěrem bych tak úplně nesouhlasila, spíš si myslím, že pan Duda dal jasně najevo, jaké hodnoty bude prosazovat, no a když se strhl řev, tak přidal pár slov o toleranci, ale myslím si, že nemůže být pochyb a všichni Poláci to jistě vědí, že pan Duda zkrátka LGBT parády a podobně podporovat nebude. To všechno svědčí nebo naznačuje konec liberalismu. Samozřejmě, že to nebude ze dne na den, že je to postupný proces. Už jsme o tom hovořili mnohokrát, více než před rokem to ohlásil pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin, takže ty procesy běží v tomto smyslu v souladu se stanovenými cíly. Mimochodem, článek ze sportu, který se také vztahuje k tomu, o čem hovoříme. Hrozivé svědectví, konzumace výkalů či spermatu, sexuální násilí, zámořský hokej má velký problém. Při čtení těch výpovědí až mrazí a zvedá se z nich žaludek. Pokud by i jen část z těchto tvrzení byla pravdivá, má kanadský juniorský hokej obrovský problém. Dnes již bývalí hráči Daniel Carcillo a Garrett Taylor se podle The Hockey News rozhodli u nejvyššího soudu v Ontáriu podat žalobu proti všem třem nejvýznamnějším mládežnickým hokejovým soutěžím v Kanadě. OHL, WHL, čili dvojité VHL, a QMJHL a všem jejím 60 zúčastněným klubům. Důvod? Šikana a sexuální obtěžování nováčků v týmech. Vážení přátelé, dál to číst nebudu, ale opět, pokud takovéto zprávy se objevují, pokud tyto informace jsou ozvučovány, tak je jasné, že liberalismu zvoní hrana. A nejen liberalismu a nejen Evropské unii, ale domnívám se, že totéž platí i pro NATO.
Macron. Incident u Libie. To byl důkaz v uvozovkách mozkové smrti NATO. Incident, ke kterému došlo mezi francouzskými a tureckými loděmi ve Středozemním moři, je důkazem v uvozovkách mozkové smrti NATO, uvedl to francouzský prezident Emmanuel Macron na tiskové konferenci. Vracím vás zpět ke svým výrokům na konci loňského roku o mozkové smrti NATO, citoval prezidenta deník Le Figaro. Macron poznamenal, že nedávný incident jasně prokazuje mozkovou smrt aliance. K incidentu došlo, když turecká fregata u pobřeží Libie odmítla vyhovět příkazu ke kontrole nákladu z francouzské lodi účastnící se operací NATO. Turecká loď se vyhnula prohlídce a zaměřila na francouzskou loď radarový raketový naváděcí systém, což francouzské ministerstvo obrany označilo za extrémně nepřátelskou a agresivní akci. Na podzim roku 2019 Macron konstatoval mozkovou smrt NATO a vyzval Evropu, aby začala uvažovat o sobě jako o nezávislé geopolitické síle. Poté se na něj vyvalila vlna kritiky jak ze samotné NATO, tak z řad členských zemí. Nicméně prohlásil, že se nestydí za své poznámky o mozkové smrti NATO, protože umožnili zahájit důležité diskuze o stavu aliance. Vypadá to, že pan Macron byl vybrán globálním prediktorem k tomu, aby NATO popostrčil k rozpadu. Samozřejmě, že alianci by chtěli zachovat bažiny, pro které je vojensko-průmyslový komplex nesmírně důležitý, nejen proto, že jim umožňuje všude možně parazitovat díky vojenské síle, ale také proto, že z toho plynou obrovské zisky a konec konců tam se to netýká jen bažin amerických, ale týká se to celého toho komplexu západního, no ale to rozhodně nevyhovuje globálnímu prediktorovi, který se snaží, ať je jaký chce a jsou to lidé nebo spíš nelidé obdobného ražení jako americké státní elity, ale přece jenom si uvědomují, že není možné již s planetou tímto způsobem dál zacházet. Takže tento žrout peněz už je dále neudržitelný a já si myslím už hodně dlouho, že zanikne dříve nebo později, domnívám se, že spíš dříve, což vyplývá už z povahy věci, z povahy toho procesu. A sice, že Spojené státy americké se stahují, má se z nich stát normální země, normální národní stát, možná regionální velmoc, pokud tam nedojde ke krvavé občanské válce, a centrum koncentrace řízení se předává do Číny, takže žádné NATO pod velením USA nedává do budoucna smysl. No a Turci budou zřejmě těmi, kdo NATO ve finále zakroutí krkem. Tomu odpovídají ty akce, které probíhají ze strany Turecka de facto na všech frontách. A pan Macron, ten zase ozvučuje to, že NATO nemá mozek například. A tím pádem, že je mrtvé, já si myslím, že jasněji už to říct nejde. Další zpráva je z dnešního Sputniku. Česká republika bude i nadále vést projekt společného nákupu munice. Pozor. Společný nákup munice. O čem dalším dnes debatovali ministři obrany V4? Dnes proběhlo jednání mezi českým ministrem obrany Lubomírem Metnarem, jeho slovenským a maďarským protějškem a náměstkem polského ministra obrany. Na tiskové konferenci Metnar sdělil, že i poté, co dojde k předání předsednictví Polsku, bude Česko i nadále vést projekt společného nákupu munice v rámci zemí V4. Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko.
Dnešní zasedání uzavřelo formálně české předsednictví zemí Vyšegrádské čtyřky. Jednání se zúčastnili tři ministři obrany, a to za Česko Lubomír Metnar, za Slovensko Jaroslav Naď a za Maďarsko Tibor Benko. Za Polsko přijel náměstek Pavel Vožny, jelikož ministr obrany Mariusz Błaszczak doprovázel prezidenta Dudu na cestě do USA. Podle slov Metnara by projekt mohl být dokončen ještě letos. Uskutečněn by měl být přes alianční agenturu NSPA. Již v září hovořil Metnar na společném zasedání v Ostravě o tom, že země V4 by mohly společně nakupovat munici pro své armády. Našli jsme společný průsečík, bude se jednat o malorážnou munici, kde v rámci V4 panuje shoda. V současné době diskutujeme množství, kolik ta daná země bude potřebovat jednotlivých druhů, uvedl Metnar s tím, že země v projektu pokročily. Podle jeho slov je ambicí dohodu dotáhnout do konce letošního roku a podepsat smlouvu na dané nákupy. Slovenský ministr obrany Naď uvedl, že je možné spolupracovat i na dalších modernizačních projektech, jako například uvedl modernizaci tanků T-72. Kromě toho zmínil, že Slovensko komunikuje s Českem o možném společném působení ve výcvikové misi Evropské unie v Mali, kde převzala Česká republika velení. No tak z toho tedy zrovna radost nemáme. Podtitulek: Bojové uskupení. Dalším tématem debaty ministrů bylo i sestavení dalšího bojového uskupení zemí V4 v rámci EUBG, která by měla být podle všeho schopna pohotovosti v prvním pololetí roku 2023. Co se týče Česka, pak podle Metnara by se mělo zapojit 300 až 600 vojáků. Na tomto místě ještě zmiňme, že bojové uskupení BG EU je vojenská jednotka, kterou má k dispozici vedení Unie. Vždy několik evropských států se pak dohodne na vytvoření EU Battle Group, to je to BG, kdy jednotlivá uskupení se střídají v pohotovosti po 6 měsících a Evropská unie je může nasadit v případě potřeby kdekoliv, a to do 600 kilometrů od Bruselu. Polský zástupce považuje za důležitý strategický dokument východiska obranné spolupráce v nové dlouhodobé vizi. Ministři si také předsevzali, že jej aktualizují, jelikož předcházející dokument je nezměněn od roku 2014. Maďarský ministr se pak kladně postavil k myšlence rozšiřování spolupráce zemí V4 s dalšími zeměmi. No, také myslím, že je nejvyšší čas začít spolupracovat s Ruskem. To je samozřejmě bohužel v tuto chvíli ani ne tak vtip, jako takové hořké rýpnutí si do té situace jako celku. A když už jsme u toho Ruska, tak jistě všichni víte, že se dnes uskutečnila vojenská přehlídka k 75. výročí vítězství ve Velké vlastenecké válce, k vítězství nad německým nacismem. Přehlídka vojenská, která byla přesunuta z 9. května 2020 kvůli koronaviru. Já jsem se na tu přehlídku dívala, běželo tam na mnoha kanálech, sledovala jsem iDnes, kde nebyl moc dobrý obraz, ale docela solidní komentář, i když tedy solidní, hlavně z hlediska komentování techniky a také těch jednotlivých vojenských útvarů, které tam pochodovaly na přehlídce. Občas si komentátor rýpl do Ruské federace, ale nebylo to ani zdaleka tak strašné, jako to, co předvedli na České televizi. To jsem musela asi po dvou větách odtud odejít, protože to jsou skutečně tak nedůstojné útoky, tak trapné na Ruskou federaci, na prezidenta Vladimíra Putina, že to nemá vůbec žádný smysl sledovat a
asi už ani ne komentovat jen tak mimochodem. Nevím, jestli jste zaznamenali, ta informace je stará pouze několik minut, že pan generální ředitel České televize dostal opět bonus a není to 0 korun, jak navrhovala paní Lipovská, ale je to 1,6 milionu korun, tak to jen tak na okraj. Čili Česká televize byla opět, odpusťte mi ten výraz, nejen neprofesionální, nekompetentní ve svém komentáři, ale doslova hnusná. A stejnými slovy by se dal ohodnotit přenos z té vojenské přehlídky. Bylo to stejně jako už několik posledních let, hovořil o tom i Valerij Pjakin v loňském roce, jenom lítání ze záběru k záběru, vůbec ne, tam skoro chyběly letecké záběry, takže nebyla vidět, a to dělali záměrně, ani mohutnost těch strojů, ani ty útvary, jak jsou velké, jak jsou nádherně uspořádané a podobně. V podstatě tam dávali pořád nebo většinou detaily na pochodující vojáky, na jejich tváře, což si myslím, že skutečně není u takové přehlídky to podstatné. Pokud bych měla sdělit své dojmy z celé té ohromné akce, kterou si zasloužili Rusové, aby byla velká, aby to byla skutečná oslava jejich předků za to, že celý svět zachránili před de facto zotročením už v té době, to se nemění, mění se jenom prostředky, kterými se snaží ti, kteří operují za oponou lidstvo zotročit, ale ten cíl se nemění. Tak mi z toho bylo smutno, protože chyběli tam lidé, nebyli tam lidé na ulicích. Pokud se týká představitelů států, tak tam de facto byli jenom představitelé zemí bývalého Sovětského svazu plus Indie plus Čína, tuším. A pan prezident Vučić ještě, Srbsko, tam mělo svého nejvyššího zástupce, jinak nepřijel nikdo z Evropy západní nebo střední, nepřijel nikdo ze zámoří. Působilo to na mě zkrátka takovým smutným dojmem. Bylo mi stydno za celou Evropu, prakticky tedy za celé lidstvo téměř, ale bohužel ta situace je taková, jaká je. Náš pan prezident Zeman to alespoň udělal chytře, že tam vyslal jakoby sebe v osobě našeho velvyslance, jak to bylo s ostatními politiky a vysokými státními představiteli ostatních zemí, to nevím, proč ti nejeli, jaké uvedli důvody. Přiznám se, že jsem to ani nezkoumala, nejspíš koronavirus. A celkově je důležité, že ta přehlídka se konala, ale možná, že to přeháním, ale pro mě to byl zážitek spíš smutný než pěkný. Pěkný a nikoli vinou té přehlídky, ta byla jistě vysoce profesionální a krásná, pokud by člověk stál na Rudém náměstí na tribuně a mohl to vidět nebo někde, třeba na Spasské věži a podobně, ale kvůli tomu, v jakém stavu dneska lidstvo je, že nedokáže, a je mu to jedno, většině lidí je to úplně jedno, to si přiznejme, říct prostě díky těm, kteří nám lidem umožnili žít, nebo žít alespoň trochu lidsky. Mnozí z nás by se vůbec nenarodili a ti, kteří by se narodili, tak někteří jako otroci, jiní jako otrokáři, ani jedno není žádný met. Je snad lepší být otrok než hnusný otrokář, který slouží zlu a nelidskosti.
No což, vážení přátelé, takový je dnes svět, v takovém světě žijeme a je na nás, abychom to změnili. Já vám všem nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, předávám vysílání do studia Beta a do Ruska, do Ruské federace a také na velvyslanectví Ruska nebo Ruské federace nejen u nás, ale všude ve světě. Zkrátka a dobře všem těm, kteří osvobodili naši zem a jejich potomkům posíláme hudební dárky. Samozřejmě svatou válku v první řadě. Hezký večer všem.